Na vzniku chrápání se podílí mnoho faktorů. Stavba dutiny ústní, životní styl, nadváha nebo nevhodné spánkové návyky. V AB Clinic nabízíme komplexní řešení problematiky chrápání a spánkové apnoe. V algoritmu léčby nabízíme jednak chirurgické řešení, ale i podporu odborníků na výživové poradenství nebo fyzioterapeutů. Co se týče operace samotné, nabízíme plastiku měkkého patra laserem. Tuto operaci provádíme ambulantně v místním umrtvení. Plastika měkkého patra spočívá v laserové redukci měkkých tkání v dutině ústní s následným vyjizvením a minimalizováním vzniku charakteristických zvuků během spánku. Pro pacienta tato operace přináší zlepšení spánkového komfortu, zlepšení kvality spánku a následně i zlepšení partnerského nočního soužití.